No a takisto ovocia odpadávajú, lebo čítajú nejaké jedy a dokonca mi posielajú, oh, tento článok Gyokčanem, ja som to náhodou otvorila, ale to, čo tam je, vyzerá to, že to je pravda. Čo mám robiť? Vyzerá. Pretože to je ovocie poznania dobrého a zlého. Tam sú aj dobré veci. Ale sú tam ďalšie veci, ktoré sú jedom pre nášho ducha. A keď pojeme z týchto vecí, nie každý je novinár všakže. Nie každý vie rozlišovať. A sú tu mladí členovia. O, vyzerá to, je to ťažké. Čo mám teraz robiť? To, čo rozpráva ovocičko, vyzerá, že je to pravda. Príde nejaká nová cirkev, lepšia cirkev, alebo čo urobíme? Vrátim sa do Babylonu. Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. A dneska jdeme opět na sektu Šinčonji. Procházeli jsme už docela dlouhou řadu nahrávek a ten dnešní díl, který chci udělat, je díl, který se týká řekněme, psychického zneužívání v Šinčonji, utrpení, poslušnosti a toho, co se tam vlastně s lidma děje. Po spoustu let Šinčonji včera popírali, že se dějou věci, o kterých teďka vlastně v těch videích ukazují důkazy, že se tam opravdu dějí. A jedna z těch věcí je formulace absolutní poslušnosti. Navenek vám Šinčonji řeknou, že tam není absolutní poslušnost vůči všemu a tak dále. Já s váma dneska chci probrat dva uniklý dokumenty, respektive materiál a nahrávku. Pojďme na to první, to se jmenuje Obedience Education a je to napůl v korejštině, napůl v angličtině. Měli to pak za úkol překládat pracovníci a je to vlastně, vy si máte vlastně neustále kontrolovat vaše obedience score, neboli vaše skóre poslušnosti. Mají to až takhle krásně jako vymakaný do té přesnosti, prostě do toho jako matematického. Takže vy máte spočítat, kolik o poslušnosti obedience máte. První otázka, věříte v Boha? Tak to je jednoduchý, že jo? To je, aby se cítili, že mají nějaký body. Za druhý, patříte k Šinčonji 12 kmenům a účastníte se bohoslužby? Druhý. Třetí otázka. Modlíte se každý den s nejupřímnostější, prostě s největší upřímností a prostě zápalem svého srdce a dáváte díky po veškerý čas? Za čtvrtý. Tady já vám to přečtu v originálně. Do you cover the sin of brothers and sisters and forgive? To znamená jako za odpouští bratrům a sestram, ale vlastně v té první části je taky zda jako zahlazujete ty jejich hříchy, zda je skrýváte, zda je zakrýváte. Což si myslím, že taky jako odkazuje jasně k vnějšímu světu. Jo. Zda jste ochotný cover the sins of your brothers and sisters. Prostě zda jste ochotný, zda to děláte, že kryjete jako hříchy svých bratrů a sestrů a odpouštíte jim. Pátý. Evangelizujete každý den, neboli za každý den používáte čas, abyste mohli evangelizovat. Se mi líbilo v jedné té nahrávce, tam překladatelka zase překládala nějakého toho Korejce a říkala. No a vy se vymlouváte a říkáte, ale v 10 hodin večer už nikdo není na ulici, my se bojíme chodit venku. Jak jako se bojíte? Jak jako, že tam nechodí lidi? Chodí tam lidi, jo. Klidně v 11, ve 12, o půlnoci můžete chytat lidi, prostě pro Šinčonji. Takže evangelizujete každý den, ano, ne. Šestá otázka. Považujete, nebo nasloucháte slovu vyšších pracovníků v Šinčonji, jako by to bylo slovo boží? Neboli vy máte prostě to, co vám řeknou vaše nadřízení, automaticky brát jako od Boha. To je přesně ten princip absolutní poslušnosti. Pak je tady otázka, jestli do you not miss the report or do not see the needs of report and didn't report. Jestli prostě reportujete právě, tam to předtím bylo o zakrývání právě těch hříchů bratří. A to je právě ono, ono to určitě nebylo o tom, že nesmíte nahlásit ty hříchy bratří. Protože tady ta otázka se ptá, jestli správně nahlašujete všechny hříchy svých bratří. Tak o co jde? No tady tuto se ptá, jestli svým vedoucím nahlašujete o svých kamarádech v církvi, v Šinčonji, jestli na ně bonzujete a to musíte. A tam ta předchozí byla, zda před veřejností krajete zločiny svých spolučlenů. Osmá otázka.
Did you answer with amen or keep your own opinion until it's accepted? Tohle je taky. Odpověděli jste amen? Nebo jste si nechali vlastní názor na nějaký věci? Jo. To je přesně ono. Vy nesmíte ani na těma věcma přemýšlet. Vy máte hned říct amen a prostě jedete. Do you obey to all commands with joy or show the unwilling heart or refuse the commands? Jestli právě posloucháte všechny příkazy, které vám dávají všenčonči s naprostou radostí. A nebo jestli náhodou si někdy stěžujete, že třeba spíte jenom 3 hodiny denně. To už je špatný. Do you only speak the truth to heaven or even lie before? A teď, jestli mluvíte prostě v tom nebi, neboli v té církvi, je všechno pravdu. Ale opět ne těm novým zájemcům, ale samozřejmě jako vedoucím. Teď je tady druhá část. Basic, tak tohle jste si spočítali skóre, jo. Tak je tady část druhá. Basic attitude of Shincheonji worker. Obedience. Znovu. Za prvý je tady verš. Disobedience, which is rebellion, is to be thrown to the hell in Shincheonji. Neboli neposlušnost a rebelie mají být uvrženy do pekel v Shincheonji. Za druhé. The obedience towards the words of promised pastor is the life. His commands is the eternal life. As we obey to the commands of him, you can gain eternal life. Neboli poslušnost vůči slovům zaslíbeného pastýře, což je Iman He, ten jejich zakladatel, to je život. Jeho příkazy jsou věčný život. A když posloucháme jeho příkazy, můžeme získat věčný život. Total. If you hear his voice, do not harden your heart. Krásný. Za třetí. You must obey to immediate superior whom you belong to according to the order of Shincheonji. This is the order which is established by God according to the order commanded by Tsehyun. To opět, že musíte, vy jste vlastně naprosto poslušní tomu přiřazenému vedoucímu, který je vám přiřazen. A tady opět je zmíněno, nesmíte se bouřit proti tomu, že ten řád, to, kdo vám byl přiřazený, je od Boha. Protože to je samozřejmě ten systém, který oni mají promyšlený, jak vás nejlíp jako do toho dostat. A to jsme koukali, že jo, nějaký, nebo já nevím, jsme rozebírali ještě asi ne, ty enneagramový různý kvízy a tak dále. Za čtvrtý. Once you believer in this work, you can obey to něco něco. Jo, tady jsou nějaký doplňovačky, to jsou jakože ještě kvízy. The best wisdom is obedience, my own thought and my own judgment is not the standard. To je přesně ono. Nejlepší moudrost je poslušnost. Moje vlastní myšlenky a moje vlastní úsudky nejsou vůbec jako standardem pro cokoliv, pro jakýkoliv jako moje názory. Let us work by asking and něco and being humble. Jo, to je docela zajímavé, co tam teda vynechávají, to se musím zjistit ještě, jestli to nejsou nějaký ty nejšilenější, jako, tam jsou asi nějaký, ono se tady doplňují nějaký možná ty jejich konkrétní projekty, těžko říct. Tak tohle bylo obedience, jo. Ještě přemýšlím, jestli bychom si neotevřeli nějaký dokumentík, jo, co jsem si tady stáhnul, tady nějaký ten jejich psychopatický mindset. Kde pa se mi to otevřelo? Tak, mindset, jo, to je to, co oni furt dělají, kde vlastně oni si dělají ty svoje tréninky a prostě to, že mají být vymitý. Co je to mindset? Postoj, nastavení mysli. Definice podle slovníku, duše, mysl, srdce, které cítí a posuzuje, to jsou nějaký poznámky jejich. Ideál, který vlastní určitá skupina lidí, přístup či chování srdce vůči nějaké práci. Fenomén klesajícího, oslabeného mindsetu. To je to, když klesají čísla nových členů. Potřebuješ více spát? Jakákoliv slova, která jsou ti dána, zní špatně? Nechceš se účastnit setkání? Začínáš setkání soudit? Jsi plný stížností a reptání? Začínáš soudit boží pracovníky? Obtěžuje tě kontrolovat telefon a kontroluješ ho nedbale? Cítíš se osamělý a snažíš se najít si dalšího člověka, na kterého se upnout nebo na něho vylít své emoce? Jsi skeptický vůči svému svěřenému poslání? Tak to jsou ty body, jo, prosím vás. Takže, proč klesá mindset? Ten první bod, jak jste z toho pochopili, neznamená, že klesá, protože potřebujete více spát. Ale že to je váš kec, že vy se vymlouváte, že potřebujete víc spát.
a že kvůli tomu nemáte dost dobrý ten a že ta výmluva potřebuje víc spát, to už je důvod klesajícího mindsetu. Totální vymejvačka, že oni spí fakt nic, no. Za druhý, jakákoliv slova, která jsou ti dána, zní špatně, nechceš se účastnit setkání, začínáš setkání soudit, jsi plný stížnosti a reptání, začínáš soudit boží pracovníky, prostě všechno. Obtěžuje tě kontrolovat telefon, nebo ho kontroluješ nedbale, to máš dělat třeba těm dalším spolupracovníkům nebo těm, kdo mají s tebou sdělený mobil a tak dále, zjišťovat, jestli náhodou nedělají a nesledují něco, co nemají. To musíte hned reportovat. Myslíš si, že by ses měl vzdát svého poslání pro rozvoj víry? Děsivá slova, dvojtečka. Myslet si, že vzdát se svého poslání je cesta, jak rozvinout svou víru. Jasný, to straší prostě, že hlavně si nehledat vlastní. Chceš evangelizovat v soukromí pro sebe? Děláš boží práci povrchně a nedbale? Způsob, jakým se oblékáš a připravuješ na bohoslužbu, se stal pohodlným? Ja, to je přesně ono. Ono vám to musí být nepohodlný, třeba i to oblečení přitom a tak dál, prostě abyste neměli, jako, že vám to je příjemné. Chceš odcházet domů, co nejdříve to bude možné? To je přesně, nechcete zůstávat do 2 do rána na Palmovce. Cítíš se nemocný a fyzicky slabý? Seš nemocnej? No tak to jsi dovolil hodně. Jako. Fyzicky slabý, že spíš 3 hodiny denně a onemocnil si z toho a máš chřipku. Ne, to je, jak to tady nazývají, fenomén klesajícího oslabeného mindsetu. Protože je to všechno o mindsetu, chápeš? Ty můžeš spát 2 hodiny denně a být super. Další důvod špatný, jak se to může stát, je, že přemýšlíš nad rodinou. To je taky hodně špatný. A začínáš mít starosti ohledně plánu do budoucnosti a problémů běžného života. To prostě nesmíš vůbec. Pokud jsi zaškrtl více než 1 až 3 body, měl bys být na pozoru. To je zase kvíz. Zaškrtnuta více než polovina všech bodů, měl bys si obléct žíněný šat a činit pokání. Do píči. Důvod, proč dávat taková slova. Nevěř sám v sebe a naprav svůj postoj. Nevěř v sám sebe a naprav svůj postoj, chápeš? Co dělat skutky, když mindset klesá? Jasný. Co dělá člověk, když mu klesá mindset? Lidé okolo začínají mít o tebe starost. Jasný. Šinčonži ti říkají, mám o tebe starost. Nedokážeš přijmout radu, ale jsi podrážděný. Cítíš se souzený a cítíš se nepohodlně. Cítíš se souzený? Ano, my tě soudíme, ale to je přece spravedlivé. To, že ty si hraješ jako, že já jsem souzený, to je špatně. Myslíš si, že zde není láska? Vytváříš si totiž vlastní standard lásky. Myslíš si, že láska znamená, když s tebou ostatní neustále souhlasí? To je vtipný, ne? Oni přesně říkají, že jako, ne, pravá láska je poslušnost. Stáváš se sebestředným a sobeckým. Jasně. Začínáš rozdělovat. Hledáš někoho s myšlenkami podobným těm tvým. A začínáš se lidem vyhýbat. To je jasný důkaz, když se vyhýbáš lidem ze Shinchonji, to už je něco podezřelého. A teď pozor. Pořadí, v jakém Bůh člověka opouští, pokud je zlo opakováno. Za prvý, člověku jsou odebrány šaty. To znamená vzdát se svého poslání. Za druhé, schová se. To znamená neúčast na setkání. Za třetí, pouze se účastní bohoslužby. Dokonce se účastní pouze náhradní bohoslužby. Dokonce se účastní pouze ten náhradní, jo? Není na všech. Ty píčo. Stává se rozmazaným v historii. To znamená rozmazaný v knize života. Jeho jméno už je rozmazaný a už nebude spasen. A nebo nakonec tvé jméno bude vyškrtnuto z knihy života a nejsi si toho ani vědom. Pokud tvůj mindset poklesne, to jsou fakt šílený materiály, pokud tvůj mindset poklesne a je oslaben, musíš poslouchat slova bohoslužby opravdu dobře. V takovém případě by ses neměl soustředit na starost o ty, kteří v daný okamžik na bohoslužbě chybí. Avšak měl bys opravdu pozorně poslouchat všechna slova bohoslužby a sedět vzpřímeně v první řadě po dobu 1 měsíce. Oh shit, tak tohle je drsný. Oni právě tam musí sedět hrozně takhle, že jo, klečet tam vlastně na té na zemi. Ten polštářek si nesmí jen tak používat, to prostě jenom ty lekolé noši. A prostě mnoho hodin denně, že jo, tak tady a v první řadě tam vás vždycky vidí a musíte nejvíc mečet. Proč mindset klesá? Vnější důvody? Arogance? Ošklivá osobnost? Tak to jsou fakt skvělý vysvětlení. Přítel nebo přítelkyně. A nebo nedostatek peněz. Jo, a pak jsou tady ještě další vnitřní důvody. A nebo
žádné slova. Tomu nerozumím. Pak je tady nějaký termín, který používají hnis. Nezapomeňme, mají. Oni používají ovoce, to jsou lidi, který chtějí získat. A pak jsou lístečky, to jsou vlastně ty lidi, kteří mají evangelizovat ovoce. A pak je strom, že jo, to je ten hlavní, a jsou nějaké ty větve, já nevím, co tam všechno mají. Ale když říkají, že jed, že ovoce chytlo jed, tak to znamená, že chytlo tu propagandu proti jim, neboli fakta. A pozor, teď je tady hnis. Musí být vymáčknut v pravý čas, jinak v těle začne infekce a rakovina. Lidé o ní nevědí až do pozdního stádia, když je objevena. Nemají na výběr, než zemřít. Duchovně, jakoby. Tak to převádí na to. Máte rozjímat na 2. Timoteovou 2. Bůh nepoužívá zlatou nádobu nebo stříbrnou nádobu, ale vybírá si čistou nádobu, takovou, která sama sebe očišťuje. Proč se naše dovednosti a schopnosti v Božím království nezlepšují? Proč nejste ještě výkonnější, že třeba nemusíte spát vůbec? Zaslíbený pastýř to zvládl. Odpověď rovná se šipka kvůli hříchu. Co je to hřích? To mě pobavilo, nebylo to náhodou nějaké to jejich kázání, jak tam říkali, my vůbec nemluvíme a nepřemýšlíme moc o hříchu, to prostě nás nezajímá. Co je to hřích? Když práci, kterou dostáváme, naplňujeme pouze do hranice naší schopnosti, bez zoufalého, hořícího srdce. Ty píčo. Jasně. Když prostě jenom děláme všechno, co oni chtějí, tak je to ještě málo. Vy musíte mít zoufalý a hořící srdce. Vytváření vlastních hranic a limitů je hřích. Jasný. Jakmile řeknete, hele, já už fakt to nezvládám, to je vaše hranice. Nezapomeňte, oni tu ty různý cvičení a tu ty věci, jo. Oni třeba si vypráví legendy, že ten týpek, co to vymyslel, jaký to BB styl a takhle, tak ten třeba vyčerpáním přitom zemřel, jo. To je jakože jejich, jakože super, že to udělal. Měli bychom vložit největší úsilí až do bodu smrti. No ty pičo, oni to tady přímo píšou. Tak to jsou dobrý makoři. Ten, který trpěl mnoho těžkostí a utrpení, bude vybaven schopností. Vzdělání Shinchon je k přijetí lítosti zármutku. Co? Jasný, to je k tomu, abyste dokázali přijmout to, že musíte trpět. A na závěr tady nějaký hezký citát modrým písmem. Není důležité, že práci vykonáš, ale s jakým postojem ji vykonáš. Výsledek se bude lišit. Vlož úsilí, nezůstávej ve svých emocích anebo ve svém těle. Tak to bylo moc, moc pěkný. Já přemýšlím, jestli... Ale jo, pojďme ještě do dalších šíleností. Dostal jsem taky zásobu konverzací, které se týkají psychického vydírání lidí, kdy některý z těch obětí, buď oni to často nejsou ani přímo jejich jakoby, příběhy, ale něco, co viděli vlastně v chatu. Jo. A tady je napsaný, jo. Třeba tady. Ta Marie H., to je taková ta fanatička, myslím, je to ona. Myslím, že jedna z těch Marií právě, jisto asi je ona, která učila to s tím pálením zapalovačem, jo. Tak tady posílá. Námořník plující k nebi. Nějaký článek, jako do WhatsAppu to posílala. Jako Ježíš, proroci a apoštolové, ne více než oni, opouštíte soukromé věci a stojíte na věcech veřejných. Já jsem zemřel na kříži a nejsem to já, ale Ježíš žije ve mně. Blá, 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 blá. Zatněme pěsti a běžme s ty směry s planoucíma očima. Blá, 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 jo? Takhle to prostě pokračuje nějakou dobu. Je to docela otravný text. A teď. To mě povělo právě, co po tom textu v té konverzaci následovalo. A tam bylo... Pardon. Už to mám. Všechny těžkosti zmizí a přízní vítr odpočinku dorazil k zaslíbený země. To je prostě, že musíte utrpět a makat až do té smrti a pak umřete při tom svatém úkolu a dobrý. A ona píše. JDSN, přepiš si tento JSS a pošli mi reflexy z něho a proč si chyběla na gateringu s MHJDBJN. To jsou vždycky ty jejich special zkratky, které jako jsou code words a prostě používají pro ty různý lidi a pro ty různý jako typy toho, co jste v té skupině a tak dále. A ta holka napsala, chýbala jsem,
Som. Pretože som zaspala, keďže som extrémne vyčerpaná. Odpoveď. Na co nebo na koho si naštvaná, JDSN? Pošli mi ten JSS a ještě reflexy k tomu. Jo, oni musí vždycky dostanout text a ten celý musí ručně přepsat. A třeba několikrát. A pak píše ještě znovu. JDSN, to je všechno? Až budeš mít pauzu, prosím, zamysli se ještě, jak by se to dalo reflektovat. Neboli si má udělat sebereflexy, jakože co si to vůbec dovolila říct, že je extrémně vyčerpaná. Máme dalšího. Gamsa Hamnida, JDSN, budeme potřebovat si teď opravdu hodně pomoct, hlavně tento týden. Počítám s tím, že na galerii budeš moct být každý den a celou dobu, že? Tři smajlíci takhle. Holka odpovídá, tak čakám, kedy bude datum pohřebu. Někdo jí umřel v rodině. A o tom ty vůbec. Na galeriu můžeme se pokusit odejít o hodinu skoro z práce a být tam okolo 16.20. A nemohla by si odpověď. A nemohla by si třeba na ty tři dny v týdnu v práci zařídit volno nebo jen půlku dne? Nešlo by to prosím nějak. To je jediná možnost, jak se ty ovoce mohou napojit. Když mluví o lidech jako ovoce, jak je to hrozný. A nebo nebudeš si moci z práce třeba ještě prodloužit nemocenskou třeba? Spítám se zítra, odpovídá. Ale zítra už musím do práce. To jsi měla jen týden nemocenskou. Dobře, ale musíme to nějak zkusit vyřešit. Jo, prostě takovýhle čety, jako jeden za druhým. Tady někde bylo další, tyjo, kde to bylo, jak bylo napsaný... Tady bylo někde, jak nutili toho týpka vystoupit z práce. Prázdniny jsou pro studentov, nie je pro nás, ale samozřejmě pokud potřebuješ čas trávit s rodinou, dá se to řešit. Jsou hodný. Někde to teďka je, jak ho nutili. Korejská chvála, držte. Tady? Jo, tady mu posílá nějakou hroznou propagandu. Chudákovi Josefovi nějakýmu. A... Tady už mu píše. Doručen mindset o změně práce a přestěhování do Prahy. Jo, už aby to. Jmenuje se to setkání s JDS 400609. Což je rok 40, roku Shincheonji. 0609, jo, normálně jako to. Doručen mindset o změně práce a přestěhování do Prahy. Máme za cíl, aby od července byl v Praze. Takže to je 9. června už od července v Praze. Teď bude týden na Slovensku přemýšlet nad tím, co udělat, aby ho vyhodili. Protože má dvouměsíční výpovědní lhůtu. Už má lepší postoj ke strategii skrze příběh Jákoba. Hodně ho motivuje, že má ještě šanci být jedním ze 144 tisíc. A proto je třeba skutečně všechno odevzdat Bohu a dát vše. No tak dobrá. Tak tímhle jsme to asi ukončili. Já vám chci hlavně všem, ještě teda to nebude úplně konec, já vám chci všem poděkovat hlavně, že sledujete, sdílejte tyhle videa. Pokud můžete, tak poprosím, sdílejte mi další věci, líkujte. A určitě budu vděčný i za podporu, protože bez podpory tohohle channelu by to prostě nešlo, že jo? Já když každý den natáčím několik videí, kde odhaluju se, tak... Já mám to vlastně jako na většinu času už teďka, takže... Je to pro mě i příležitost... se hlouběji ponořit do všech těch šíleností, jako... Můžu vám říct, že trávit hodiny poslechem kázání Shincheonji je opravdu masakr. No a teďka už to, co jsem sliboval... To, co z čeho jste slyšeli možná předtím snippet, tak poslechněte si příběh pláč dívky, která bohužel doteď v Shincheonji je a která si myslela, že už je na pokraji vyčerpání a že prostě už to nedá, že umře. A uslyšíte to v té nahrávce. A ta nahrávka, to je přesně to posílala jakoby, že o svým vedoucím a tak dál a oni prostě museli odpovídat, jakože hele, musíš makat ještě víc a tak dále a zůstaň tady. Takže držte se toho, dávejte si pozor na sekty a mějte se pěkně. Promiň, budu tě nejmalé.
proč to prostě takhle musí být? Já už tomu nerozumím. Já už ne... Proč prostě, když sotva tady se dokážu vyhrovat z něčeho duchovního, tak proč je to fyzický, proč je to teď tolik? Teď ani ve zimní to nebylo tak hrozný, jako je to teďka. A já se tady jenom bojím, do kterého dne se dožiju a co se bude vůbec dít. A já vím, že to nikdy nevzdám ani nic, ale... Proč je to prostě teď tak šílený, to je mnou, že jsem tak slabá a že už neumím rozlišovat, nebo já nevím lítat, nebo prostě dovat feedback je to tím, že já nedokážu, já nevím být poslušná, tak kvůli tomu se to teď všechno děje, tak... Já... Jestli to já nevím, jestli mám klesnout ještě víc než na dno, abych přestala něco dělat, nebo já vím, že Bůh mě hrozně miluje, chce mi teď to hodně ukázat, ale prostě nemůžu. Promiň.